Polévka plná rýžových nudlí, čerstvých bylinek a bambusových výhonků, to je vietnamská pho. Ze všech asijských jídel, které se dostaly do západních zemí, si právě pho vydobila největší slávu. Jsou lidé, kteří tvrdí, že jsou na ní doslova závislí. Je chutná, strava, zasytí a zaručeně pomáhá i na kocovinu. Polévka se připravuje z morkových kostí, které se vaří minimálně 4 hodiny. Ve Vietnamu se ale často polévka vaří celou noc, aby byla ráno připravená na snídaní. Je to totiž často první jídlo dne. Jsou dvě varianty, pho bo a pho ga, hovězí a kuřecí polévka. Hotová polévka se potom dochucuje čerstvými bylinkami, jako koriander, máta, vietnamská bazalka, limetkovou šťávou a chili. Pokud budete k jídlu používat hůlky, rozhodně s něma nepoklepávejte o misku, protože tím narušujete klid duchu. Rozhodně se s něma nedloubejte v hlavě, v nose, ani je neodsucávejte, protože je to neslušné. A když dojíte, tak je nezapichujte do jídla, protože tím můžete někomu přivolat smrt.